strana 3, prázdný kruh, cvičení čtyři. Přečteme si zadání, napiš číslice 1, 2, 3. Než se pustíme do psaní, co myslíte? Co vám chci nyní ještě připomenout? Tak, kdo na to přišel? Aha, ano, správné sezení, rovná záda, opřené nohy. A co ještě? Aha, ano, správně správné držení ořezané tušky ve třech prstech. Takže jestli tohle to máte, jdeme psát. Budeme jednička, mezera, dvě, mezera, tři, mezera a znova dokola. Takže obtáhneme první číslo mezera, potom dvojku, mezera, trojku a znova do kola. Jedna, Dva, tři a znova jedna, dva, tři. To už nebudu stále psát. Vy to dokážete a dokážete to opakovat až do konce řádku.